Čus, já jsem zpátky s novým videem a jak můžete poznat, jsem zase v bikeparku Kopřivná, kde tenhle ten víkend pořádám video soutěž s názvem Shredded Reel. Takže v dnešním videu bych vám chtěl ukázat něco ze zákulisí a vlastně vám ukázat, o čem celá tahle video soutěž byla. Idea, kterou jsem měl pro tuhle video soutěž, je v podstatě jednoduchá. Já když jezdím do bikeparku, tak strašně rád si natáčím takzvaný shreddity, prostě natočit si ježdění, sestříhat to, dát k tomu muziku. A tyhle videa většinou potom putujou samozřejmě někam na sociální sítě a v nejvíce případech asi na Instagram do Reelsu. Takže jsem si říkal, že na základě tohohle z toho bychom vlastně mohli postavit celou akci. Pozval jsem tady do Kopřivný vlastně celou českou freeride, freestyle, MTB smetánku, takže je tady opravdu 15 těch nejlepších českých jezdců a ty mají vlastně pátek a sobotu na to připravit, natočit a sestříhat tady minutový video, který vlastně v sobotu tady dole budeme promítat. Máme tady i prize money pro vítěze, takže je to docela zajímavá akce a budeme se vlastně na to podívat, jak tady kluci tvořej ty videa, nahlídneme k pár jezdcům a ukážu vám, jak to tady vlastně probíhá. Tak co tady vy vyvádíte, skupinka? No, David přemýšlí, že to tam odpálí z nájezdu na ten drop. Že tam odsáď a pošle to po dopadu. Možná až na hliněný. A tady dělám takovej, ukazuju, jak to vlastně funguje, tak jak vlastně vy to tady máte? Jste tady teďka takhle ve dvojko s Davidem. No tak jezdíme si, viď? Snažíme si to užívat a když něco někoho napadne, tak to si zastavíme a zkusíme to dát. Takže navzájem prostě. Navzájem. Tak jo hele, tak ať se daří a budu se těšit. Díky. Na vaše videjka večer. My se budeme taky těšit. Jdeš do toho? Zkusím. OK. Jako je to hodně, hodně hustý. To se stane. Co? Já už se dopůjde, tam to co vidíte. Já vidím. Ty piče, je rychle. Too much power! Ty kráso! Hele, tam se nespravím. Ty vole! To už jsi vyhrál, pičo. A ty jsi v pohodě? Já jsem úplně v topu. Ty kráso. Další, koho jsem si tady odchyt, je Dominik Vašut, který teďka s klukama točí něco na tomhle tom skoku do kůry, tak nahlídnem taky do jejich procesu. Já si tež myslím, že tam to bylo lepší. Tak to bylo mega blízko. Proč se vždycky točí trak? Protože hodlám na začátku jako. Na začátku hodíláš, já jsem si nebyl jistý. Kurva do mulče! Yes! Tak tady byl skvělý akci! Jako by bylo mimo. Trošku jo. Trošku jo. Pěkně, dobře ty. Dík moc. Tak hele, přeju hodně štěstí, ať se to ještě vydaří a budu se těšit na finální video. Dobře, dík. Tak zatím, čest. Týhle soutěže, ale máte možnost se zúčastnit i vy. Udělali jsme tady spolu s Abusem vlastně kategorii pro vás, pro všechny, kteří máte chuť se tohle z toho zúčastnit a nazvali jsme to Shredded M. Jak se můžete zúčastnit týhle soutěže? Stačí přijet sem do bikeparku Kopřivná a do konce června natočit video, který bude mít jednu minutu, označit bikepark Kopřivná a označit tohle video hashtagem Shredded M a můžete se zúčastnit soutěže o 3 helmy od Abusu. Vybereme potom teda nejlepší videa. První místo obdrží integrální helmu Hydrop, kterou vozím i já samozřejmě. Druhá bude endurová helma Cliffhanger a na třetím místě to bude dirtová helma Skurp, takže vlastně všechny ty helmy, které já od Abusu vozím, tak máte možnost v téhle soutěži Shredded M tady na Kopřivný vyhrát. Tahle soutěž bude teda probíhat až do konce června a potom vybereme 3 nejlepší z vás.
já to vezmu odsaď, kamo? Já odsaď. Jo, já to zase jsem obklopený rukavenama a to je, to jsem nikdy nečekal, že budu mít. A ta z toho sníčka ještě padne, blázne. Demonizers! Jsem teďka posunul dál v bikeparku, samozřejmě na Dirtzilu, tady na ten step-up Bogy, alias Martin Janík, který je vlastně i tady lokální shaper na Kopřivný a samozřejmě se účastní Shredded Dealu, tady má něco připraveného, takže jsem na to zvědavý a myslím si, že jeho video bude celkově hodně našlapaný. Bogy! Soustřed se, ty démone! Dobré. On je nesmrtelný ten démon. První pokus, to je dobré. Jo, prostě motám jak koko, ne? Nejdeš v koko, čičej. Ty krása. Hustě. Bojovník docela. No, když neumíš jezdit, musíš dát do toho srdíčko, pánové. Když neumíš jezdit, do toho srdíčko. Mega dobrý. Hele, Gaspi, jenom zastavil jsem si tady u tebe na chvilku. Vím, že ty jsi to pojal úplně jinak než všichni ostatní. Jako hele, vždycky bych řekl. Hele jo, můžeš všere jenom nějak krátce k tomu, jaký jsi ty zvolil koncept vlastně? Hele. Tak tobě to říct můžu, vej. Jsem vůbec nevěděl, když jsem sem jel, ty vole, pršelo a tak. Říkám, ty vole, vůbec nemám nápad, nic ani hovno. A předevčíře jsem koukal na nějaký motocrossový videa. Takže jsem to normálně pojal jako motocross. Okay. A ještě jsem si to pojal jako, že to bude 100% selfie. Aha. Takže jako voser s tím, postavit správně drona, tohle kliknout nahoru, tyhle, ještě že mám to Ečko, že je to jako rychlejší. Ale tak jako voser, jak tady jezdí, jak je to za provozu ten, ten bike park, tak musíš dávat bacha na samozřejmě ty návštěvníky a ještě na to, tyhle, aby náhodou všechno fungovalo, baterka a dron byl správně. Já jsem to měl v hlavě srovnaný, co vlastně chci, tak jako ne teď konč, jo, třeba. Jasný. Ale jako každopádně mega cool koncept, jako cením, že jsi to vzal prostě jinak a že určitě to video prostě bude hodně odlišný od ostatních. Já jsem přesně říkal, že teď je víceméně jako třeba 80% skokanů, že jo, takový ty prostě jako gravitáci, takže ty půjdou na ty velký skoky. A já si dám tady tu freeridovou a musím řešit hlavně, tyvo, aby jsem nevypnul dron, tyvo, někde o strom, tyvo, to je o tom jako drahý. Hele, tak ať se daří a budu tak se jo, těšit na videjko, hele. Super. Díky moc. Hele, teďka jsem si tady odchytil Kubu Hejla, který samozřejmě byl pozvaný na tuhle akci jako jezdec, ale kvůli zraněnému kotníku nejezdí, ale zhostil se natáčení. Jsem tady jako točmen. Tak s kým seš tady teďka, Kubo? Teď jsem tady s Tomášem, vlastně Tomášovi natáčím hlavně, takže tady řešíme teď nějaký dropy a snažíme se, aby to bylo hezký. Aha. A obecně hezký, jak tato akce funguje, jak se tady každý posouvá. A strašně mi mrzí, že nemůžu jezdit, no, tak snad se to bude ještě někdy opakovat. Ale samozřejmě já bych taky se toho rád zúčastnil, protože samozřejmě ten formát jsem vymyslel tak jako to, co mě by bavilo, takže doufám, že příště poměříme síly i spolu. Svrbijou mě prsty, no. Brutálně. Okay. Tak jsem si to vymyslel tak, že už máme point, odkud se rozjedu bez šlapání, přesně to vychází. A já budu potřebovat, jen se nejvíc bude líbit, když budu stát jako na vrchu. Nejvíc trošku na prostředek, protože mi se nejlíbí ten strom. No. Tak je to věc, kterou děláš 21 let, no, tak doufám, že to dopadne, no. No tak, jako na tomhle kole jsem to ještě nedělal. Yes! To jako, bylo to pěkně. Dobře to dalo, no. Pěkně to vyšlo, ne? Pěkně, ty vole. Super. Dobře, ty. Perfektní. Tak hoši, držím palce a budu se těšit na finální video, protože no, děkuji vypadá za pozvání, to, že to bude. Protože mi to tady prostě namotivovalo, vyhrotilo a až bych tohle doma nedělal teď. Udělat jak se tomu říká? Fletýř a pak... Ne. Flow one foot nebo já nevím, euro table nebo... To už mám, ale... Dám na to? V té line by to bylo dobré. Ale jak chceš. A teďka jsem si tady odchytil, je tady Hugo Robenek, s ním Ruben, který mu
natáčí. Samozřejmě Hugo, velký stylař, a jsem moc rád, že se týhle akce taky zúčastnil, takže nahlídneme malinko tady pod pokličku toho, co si tady kluci na to připravujou. Předpokládám, že to bude nějaký ničení zatáček. Tak to není zdravý, vole. Ty kráso! To není zdravý tohle. Hustě. Jen dal kolo teda nahoru, ale to bylo. Co si tady připravuješ, Landy? No, já jsem si říkal, že New World Disorder prostě mě inspiroval, takže tady z toho stromu Ninja Drop do zatáčky. Kráso. Je to, ty vole, složitý, jenom abych si porovnal nohy, víš. No to není úplně rovný nahoře, no. Jo. Na jedničku nebo? Ať je to hezký, já mám jinou práci teď tady. To muselo, vole, ty iPhony v dešti fungovat. Kolo, mě to půjalo ta noha, jak jsem se odrazil. Tam se budu spadnit. Ty krása. Ty krása, dobře sedí. Jo? Jo. Yes! Pomalu se blížíme ke konci a všechny ty finální videa, které tady rajdři vytvořili, už můžete samozřejmě najít na jejich Instagramech. K tomu v popisku pod videem vám dám taky odkaz na článek na Dolekopu, kde už teďka budou i ty výsledky, takže tam si můžete vlastně najít, kdo tuhle soutěž vyhrál. A jinak ty videa budou přibývat i na Instagramu Bikeparku Kopřivná. Já si myslím, že ten formát se docela osvědčil, že všem jezdcům se to líbilo, že je to bavilo, a i přesto, že jsme měli docela nepříznivý počasí, takže byli schopní z toho vytáhnout docela hodně a ty videa byly na vysoký úrovni, takže věřím tomu, že tohle z toho není poslední ročník Shreddy Trail a doufám, že tuhle tu akci zopakujeme už jenom ve větším formátu. Tak jo, hele, doufám, že vás to bavilo nakouknout pod pokličku těchhle z těch videí a budu se s vámi těšit příště a se na viděnou. Mějte se pěkně a čus!